Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Naladil jste si právě svobodný vysílač CS, od mikrofonu vám příjemný a ničím nerušený poslech přeje Vítek. Naším hostem, který přijal pozvání k nám k dnešnímu vysílání na svobodném vysílači, je místopředseda Poslanecké sněmovny České republiky a zároveň předseda Hnutí svoboda a přímá demokracie Tomio Okamura. Tomio, vítejte u nás. Taky přeji hezký den vám, posluchači. Dnešní rozhovor s Tomiem Okamurou nebude takovým tím typickým rozhovorem, ve kterém si budeme postoprvé povídat o tom, co si SPD myslí o migraci, jak pohlíží na Evropskou unii, nebo co si myslíme o Rusku, či aktuálně konfliktu na východní Ukrajině v Azovském nebo Černém moři, i když dnešní rozhovor samozřejmě budeme protkávat aktuálně probíhajícími záležitostmi, ale spíše se s Tomiem podíváme lehce do zákulisí politiky, do reálného tvoření politiky, jak se taková politika dělá, jaká je běžná rutina, každodenní činnost politika, ale hlavně na co je třeba dávat si pozor v politice, zda může v politice platit a fungovat, co si jako férové jednání, fair play nebo důvěra. A tím bychom možná začali, protože to je takové dobré téma na rozjezd. Tomio, vy sám jste prodělal poměrně dost politických turbulencí, kandidoval jste na prezidenta, kdy jste nebyl připuštěn vůbec do volebního klání protiprávně kvůli neuznání části podpisů, tady jste poprvé tvrdě okusil chuť české justice. Potom jste působil v Senátu za obvod 80 Zlínského kraje, kde jste zjistil, že příliš toho nebylo možné prosadit. I když můžeme tu samozřejmě hovořit o vašich 4 novelách, které jste podal v Senátu, sociálně vyloučení obyvatelé, klamavé jednání v směnáren a tak dále, tak dále. Ale po vstupu potom do sněmovny byl na vás proveden puč v rámci Úsvitu přímé demokracie, kde jste se stal potom předsedou nově založeného hnutí SPD 4. srpna 2015, které má aktuálně širokou regionální strukturu a velkou členskou základnu. Může si politik vašeho formátu potom všem, s čím jste se v minulosti musel vyrovnat, dovolit takový luxus, jako je důvěra v politice? Neodlučují vás podobné události, takže potom nemáte problém vůbec potom nikomu důvěřovat v politice? Tak bohužel musím říct, že tady ta důvěra v podstatě neexistuje vůbec, protože já mám v politice jen ty, řekl bych, nejhorší zkušenosti s tím, že mám třeba mezi 4 očima, vám řeknou i někteří politici jiných stran, že ten náš návrh je dobrý, že prosazujeme dobré návrhy, ale že prostě oni jsou za jinou politickou stranu, takže to prostě podpořit nemůžou. Pochopitelně jde o to, že každý si tady řeje svoji vlastní bolíčičku. To znamená, my když přicházíme s dobrými návrhy a přicházíme spoustou dobrých a kvalitních návrhů, tak v podstatě oni to nepodpoří jenom proto, protože to navrhlo SPD, nebo jenom proto právě, aby jsme jim nevzali politické body, jenom proto, aby nám nestouply preference, přitom sami žádným návrhem, s nějakým dobrým návrhem nepřichází. No a takhle to tady funguje. Takže pak se nedivte tomu, že v podstatě ta země se neposouvá dopředu, protože tady se prostě doslova jenom politikaří. Takže si všimněte, že třeba teďka, když byla ta krize vládní, kdy ČSSD se opět rozhádalo takovým způsobem, že to vlastně zastroumalo teďka vládou, tak si všimněte, že jediný Okamura SPD, celou dobu jsme mluvili o tom, že chceme prosazovat program, že chceme, proč tato vláda nemá důvěru, že je to, že chceme vyměnit ČSSD, ale to říkáme od začátku, protože ČSSD propadla ve volbách, to, že už ukázala, že program ČSSD je prostě tragédie a lidé to jasně vyjádřili u voleb do Poslanecké sněmovny. A byli jsme vlastně jediní, kteří mluvili o programu. Jinak všechno ostatní, co mluvili, tak bylo pouze dehonestace, byly to mediální kampaně, destrukce, destabilizace, úplně typicky jste si toho všimli u toho takzvaného demokratického bloku, kde je také ODS a Piráti. Teď oni nenavrhli alternativní vládní řešení. Ani jednou, ani na vteřinu. Oni nedali žádný návrh nějaké vládní konstelace. Jenom destrukce, jenom mediální kampaně, jenom špinění ostatních. A my jsme byli jediní, kdo vládní alternativu dali. Řekli jsme jasně, chceme vyměnit ČSSD za program SPD a prostě klidně podpoříme vládu odborníků, ať si se staví tí. Ano, jako vítěz voleb tu vládu odborníků, a když se nám písemně zavážou, že budou plnit náš program v jasně daném časovém horizontu, tak jsme ochotní o tom diskutovat, jo, aby ty programové body byly samozřejmě dostatečné z hlediska našeho. Takže když jsme hlasovali pro nedůvěru a od začátku vláda, kde je ČSSD, prostě naši důvěru nemá, protože prosazují jiný program, který je v rozporu s naším programem, konkrétně řečeno pro příští rok například opět se navyšují dávky pro nepřizpůsobivé, odmítají pomoc lidem v dluhové pasti, to je náš důležitý programový bod jako SPD, že naopak chceme zásadně pomoct lidem v dluhových pastech, navýšili si platy politiků, Andrej Babiš, vláda s Andrejem Babišem chtějí navyšovat
české vojáky, dokonce do bojových misí v zahraničí, to je novinka, už je chtějí posílat i do bojových misí v zahraničí, odmítají zákon o referendu, kde by byla možnost hlasovat o našem členství v EU. Prostě je toho spoustu, co je úplně v rozporu s programem SPD, odmítají zásadní pomoc pracujícím rodinám s dětmi, abychom nastartovali porodnost. A prostě ty ostatní strany prostě konstruktivní návrh nenabízí, pořád se tady hádají, pořád se tady někdo jenom obhajuje. No tak to je prostě reálná politika v České republice a my jako SPD se to snažíme měnit, prostě konzistentně jdeme za programem, což uznávají moji politický odpůrci, že prostě pořád se snažím plnit program a já myslím, že tak správně, akorát, že jsme tady v tom osamoceni. To znamená, že v podstatě můžeme i nějakým způsobem říci, že na té celostátní parlamentní úrovni je horší domluva z politiky, než třeba na, já nevím, lokální úrovni, co se týče komunálu, že třeba i kraje, kde je samozřejmě možné dospět ke shodě na lepší úrovni než právě na té celostátní úrovni, což je bohužel vizitka České republiky. Nicméně, co se týče těch vašich politických konkurentů, o kterých jste se bavil, nebo odpůrců, řekněme, když porovnáváte vaše debaty s konkurenčními politiky na osobní rovině a potom před obrazovkami kamer nebo na plénu poslanecké sněmovny, cítíte tam určitý rozdíl, kdy o tom jsme třeba mluvili s vaším panem doktorem Dvořákem, vaším poslancem SPD ze Zlína, to bylo zajímavé, protože on je neurolog, čili funkce mozku, že a tak dále. Totiž jde o to, že si mnozí politici nasazují hranou masku, jako v divadle, vydávají teatrální prohlášení, pracují s emocemi, tváří se soucitně, angažovaně, ale v tom zákulisí poznáváte, že si nepřipouští k tělu nic, co jenom trochu souvisí s lidmi. Zjišťujete, že to jsou od emocí oproštěné osoby, uvažující chladně, racionálně a že vlastně všechno to, co hrají na veřejnosti, je politická maska. Konec konců viděli jsme to u hlasování návrhu SPD o zmražení nárůstu platu do roku 2021, jak všechny partaje až na pár jednotlivců, já jsem tu rozpravu velmi bedlivě sledoval, hlasovali proti. A potom ty intriky, kdy jste museli hlasovat buď pro návrh Pirátů o 9%, anebo novelu ANO taky o 9%, anebo ten původní návrh o 20%, v podstatě vám zablokovali ten váš návrh, respektive odsouhlasili návrh SPD na úplné zmražení politiků. Čili abych se vrátil k té mé otázce, jak byste porovnali jednání politiků v zákulisí na rozdíl právě od těch pultových debat, takzvaných v poslanecké sněmovně nebo před kamerami. Je to stejné, myslíte tedy? No tak to, že říkají úplně něco jiného, než ve skutečnosti konají, to je přeci na první pohled jasné. A myslím, že i jako člověk, který se zamyslí, i občan, že to prostě musí vidět. Protože já si vzpomenu, když jsem byl teďka předevčírem, jsem byl v aréně u Jaromíra Soukupa na TV Barrandov. A když jsem tam viděl, tam vystupoval taky zástupce ODS, byl tam místopředseda ODS a místopředseda KDU ČSL. A pak tam byl místopředseda Pirátů. A když tam slyšíte ODS a KDU ČSL, jak říkají, jak by všechno mělo být tak a tak a co oni prosazují. A oni spolíhají snad na to, že si nepamatujou, že KDU ČSL a ODS spolu s ČSSD byly strany, které byly nejčastěji u vlády od roku 89 a nic z toho nerealizovali. Naopak, realizovali úplný opak a uvedli zemi do chaosu. Tak přeci to je šílený. Když tam stojí ten pan Jurečka z toho KDU ČSL, místopředseda bývalý ministr, a pan Baxa, který je primátorem Plzně a je místopředseda ODS, a do kamer 100 tisícům divákům tvrdí, jo, co všechno by se mělo udělat a jak je všechno špatně. A přitom oni sami u té vlády byli dlouhý léta, prostě mnoho a mnoho let, mnoho a mnoho volební období a neudělali vůbec nic z toho. Tak to snad není možný tohleto. A já se divím vůbec těm, jak ODS může mít preference přes 10%, když ta strana nikdy nic nesplnila. A dokonce plnila pravý opak. Teď, když byli naposled u vlády, což je před minulé volební období, a není to tak dávno tím pádem, je to ještě 5 let zpátky, tak a to byly u vlády pan Kalousek s panem Nečasem, to znamená TOP 09 a ODS, tak si vzpomeňte, že oni slibovali, že sníží daně. A první, co udělali po volbách, je, že zvýšili daně, konkrétně DPH. To znamená, úplně obelhali všechny své voliče, úplně flagrantním způsobem. Jo, to znamená, nejenom, že oni říkají něco jiného, oni přijmou, jako úplně dělají opačný program. To znamená, a když tam byl ten zástupce Pirátů ještě, místopředseda Pirátů v tom pořadu, tak ten se tam úplně dostal do chytáku.
Protože on na otázku, proč je u nás drahé vodné a stočné, tak odpověděl, no, že je to tím, že by se mělo deprivatizovat, že by se to mělo deprivatizovat. A mluvilo se konkrétně o cenách vody v Ústeckém kraji. A tvářil se hrozně inteligentně a zase jak piráti mají pravdu. Jo, to oni dělají rádi, No, ovšem smůla, protože já mám přehled, takže já jsem mu vysvětlil, ale pane poslanče Pexo, pirátů, v Ústeckém kraji Severočeská vodovodní společnost není majetku soukromé firmy. To je konsorcium 458 měst a obcí. Takže než něco začnete tvrdit nějaké nesmysly, tak byste si to jako piráti měli nejdřív zjistit. Tak jenom koukal s otevřenou pusou, jak jsem ho nachytal. Prostě a ti piráti, to je typický úplně. Jo? Oni jenom, to je populistický plácání o ničem. Za rok tady nepředložili ani jeden konkrétní návrh na digitalizaci například. Oni se pořád zaštiťují, že by se mělo digitalizovat. Ani jeden návrh za rok není ve sněmovně. Slyšíte to dobře? Ani jeden nepředložili. Jo? To je jenom prázdná populistická bublina, bez jediného i zákonního návrhu na to téma. Jo? To znamená, to prostě je neuvěřitelný, za té neinformovanost totální. Za A prostě, když se proti ním postaví člověk, který je znalý věci, tak oni, to jsem dal příklad třeba, když jsme mluvili o ceně vody a o stavu vlastně vodárenství v Ústeckém kraji, protože tam je mimochodem nejvyšší cena vodného stočného ze všech krajů České republiky. Proto asi pan soudruh na to téma se ptal. Tak oni řeknou úplně lež, řeknou, jo, a úplně flagrantně ta situace je přitom jiná, úplně prokazatelně, jo. Takže opravdu vám musím říct, že teda to je neuvěřitelné, jakým způsobem to v té poslanecké sněmovně funguje. Nicméně, my samozřejmě, protože já samozřejmě jsem znalý věci a vím, jaký jsou tady vztahy a vím, kdo je kdo, tak samozřejmě nám nezbývá, než jít prostě za programem, soustředit se na program a prostě s těmi ostatními stranami jednat a cílem je prosadit program, který jsme slíbili voličům. Takže my jsme pragmatici, to znamená, my děláme vše pro to, aby to směřovalo k prosazení našeho programu. To je prostě vše. Ano, přesně tak, programově, technicky, nad těmito záležitostmi. Já bych se vás ještě zeptal, protože část voličů SPD vám nemůže zapomenout vaše nedávné vystoupení v úterý 13. listopadu spolu s takzvaným demoblokem při vyjádření nedůvěry v kauze Babiš, kde jste stál vedle Petra Fialy z Občansko-demokratické strany. Jenomže málo lidí si totiž uvědomuje, že i při vyjádření nedůvěry vládě 11. července 2018 SPD stejným způsobem nevyjádřila důvěru vládě se stejnými stranami, akorát, že to nebylo tak opticky nebo řekněme vizuálně viditelné nebo zřejmé. Ale tady se dostáváme k tomu mocenskému tenzoru v politice, kdy ideologicky protichůdné frakce mohou ke stejnému hlasování spojit jiné důvody, anebo třeba i stejné důvody. Zjednodušeně to vypadá tak, že oni jasně stojí vedle sebe, jako by spolu souhlasili. Ale ty důvody pro stejný postup jsou naprosto odlišné, mohou být naprosto odlišné. Nelitujete nakonec toho, že jste vystoupil společně s tímto demoblokem, čím jste si popudili bohužel část voličů, kteří prostě nepochopili, z jakého důvodu vy jste tam stál, že to v podstatě nebylo v rámci podpory těch ostatních stran takzvaného demobloku, ale že to bylo v podstatě stejné konstruktivní hledisko, stejně jako 11. července 2018 při vyjádření důvěry vládě? Tak já vám dám konkrétní příklady, děkuji za tu skvělou otázku. Opravdu tedy, já jsem to velmi podivil některým našim voličům, protože to pochopení je opravdu velmi zvláštní. A dám příklad, který opravdu někoho možná zvihne ze židle, ale mě ne a udělal bych to znova. My jsme spolupředkladateli novely zákona proti týrání zvířat. My jsme zásadní zpřísnění trestu za týrání zvířat. A víte, s kým jsme spolupředkladateli? S Kalouskovou TOP 09. Je to tak. A ten zákon už je ve sněmovně. A jsem rád, že jsme sehnali, nebo že jsme společně s nějakou další stranou, že někomu také alespoň trošku záleží na to, aby zvířata přestaly být týrána. A za to budu pranýřován, že zákon, aby zvířátka přestaly být týraný, jako jsme to viděli v cirkusu, protože ne respektive v cirkusu, ale u toho pana Berouska. Ano. A nebo jako vidíme u těch množíren psů. Tak jenom protože že je tam spolu podepsaný s námi prostě poslanci TOP 09, protože my jsme si řekli, že čím víc poslanců tam bude, tak tím to bude lepší. Tak už jsem grázl? Už je to špatně? Jakože jsem spolupracoval s Kalouskem? No to se na mě nezlobte, ale udělal bych to znova.
protože mě jde o to, aby zvířata přestali být týraný. No a když to prostě nechce podepsat někdo jiný, tak my se prostě snažíme, aby co nejvíc poslanců pod tím bylo podepsáno, aby to mělo co největší šanci projít a zvířata přestali být týraný. Jo, jako jo. A už by zase na mě mohli plivat lidi. Já vám dám další příklad. Je to 3 týdny zpátky, nebo 14 dní zpátky. Mimořádná schůze proti zvyšování platů politiků. No, scháněli jsme na ní podpisy a jediný, kdo byli ochotní to s námi podepsat a na vyvolání mimořádné schůze, byli Piráti. Hlasů poslanců, tak byli Piráti. Takže došlo k tiskové konferenci a teď to bylo přímým přenosu ta tisková konference, kde se předseda poslaneckého klubu Pirátů Michálek postavil vedle předsedy poslaneckého klubu SPD Radima Fialy a udělali společně tiskovku. Jako, ano, důvody jsme měli každý jiné. Je to jako u té nedůvěry vlády. My jsme měli důvod, že jako jediná strana jsme chtěli zamrazit nárůst platu politiků a Piráti měli důvod, že chtěli politikařit, protože ten návrh na 9%, aby se zvyšovalo jenom o 9% a nikoliv o 20%, což byl také původní ovšem návrh hnutí ANO z minulého volebního období a ten zákon platí, že jo, a spolu s KDU ČSL, s Topkou, s ODS a s Lidovým volebního období prosadili, aby se zvyšovalo o 20%. A teďka ANO přišlo o 9%. No a protože Piráti neměli svůj vlastní návrh a Smetanu by svízlo hnutí ANO, že to chtěl aspoň ponížit ten nárůst, tak oni se podepsali nám na tu mimořádnou schůzi z toho důvodu, že měli svůj vlastní návrh, že to navyšování taky sice navyšovali o 9%, ale jakoby jinou metodou, aby si mohli jako říct, že mají svůj vlastní návrh. To znamená, oni měli jiný důvod. Ale znova, tak proč na nás neplivali teda tyto lidé, že jsme se týden předtím postavili na tiskovku s Pirátama? Kvůli tomu, že jsme chtěli, že SPD, že aspoň někoho jsme získali, protože se vyvolala ta mimořádná schůze. A díky té mimořádné schůzi se stačilo projednat to třetí čtení a prošlo to parlamentem. Takže zase, lepší by tedy bylo, aby jsme to neudělali, tu mimořádnou schůzi, aby se zvýšil platy politiků o 20%, protože nemáme rádi Piráti, jakože samozřejmě nemáme rádi. Samozřejmě víme, že po nás plivou a lžou o nás pořád, jako jo, a že je to antifa prostě, že mezi pirátskými poslancema, především mám na mysli předsedu Bartoše, to je prostě extrémista levicovej. Ale prostě tady nám se jednalo o to, abychom zabrzili nárůst politiku nám SPD. Takže je zajímavý, že týden předtím po nás neplival nikdo, když jsme stáli vedle Pirátů. 2 měsíce předtím, kdy jsme spolu předkladateli zákona proti týrání zvířat z TOP 09, tak to taky nikomu to nevadilo. Jo. A teď to najednou vadí, když chceme vyměnit ČSSD? Teď jediný důvod, proč jsme tam byli, a vysvětloval jsem to notoricky, mnohokrát. Já jsem na té tiskovce tam ani nepromluvil, protože mi nepustili k mikrofonu, takže já jsem už potom se řekl, že s těma stranama nikdy už na tiskovku nepůjdu, protože opravdu jejich chování je otřesný úplně. Otřesný vám řeknu. Taky neseriózní, nekorektní jednání, to jsem snad nezažil. Jako že je původní domluva byla, že si každý na tiskovce řekne za každou stranu své důvody. Proč se vyjádří nedůvěru? Mě nepustili k mikrofonu. Pořád se tam opakovaně tam tlačili k mikrofonu ty 5% strany. Pak tam začal někdo z nich mluvit ještě v množném čísle, jako kdyby se to týkalo i nás, jako SPD, nějaký jejich důvody. No, opravdu to byl otřesný zážitek. A já už tam s nima prostě nikde nepůjdu. Nicméně, ten můj důvod, proč jsem tam šel, byl ještě jeden. A to jsem jasně taky vysvětlil už. Jo, ale je další, že to vysvětlit. Za prvé, my ten důvod pro vyjádření nedůvěry, ano, jediná spojnice mezi námi byla vyjádření nedůvěry vládě. My máme ovšem jiný důvod, jsme měli, než ty zblí strany. U těch zblí stran to byla prostě destrukce a mediální lynč, protože oni žádnou alternativu nenabídli, jak jste si všimli. U nás byl důvod, že konzistentně říkáme, že chceme vyměnit ČSSD. Prostě bez nutí ANO se v tomto volebním období nedá sestavit vláda. To prostě víme, mají 78 poslanců a náš program s takzvaným demokratickým blokem prosazovat nejde, protože oni jsou absolutně, to je prostě úplně politika zcela v rozporu s naším programem, jo? Takže oni ani nechtějí s náma spolupracovat na ničem. Ale zaprvé, to mělo 3 okamžiky, proč jsem tam stál. A to bychom si všichni měli uvědomit a udělal jsem to, myslím, velmi dobře, musím říct za sebe. Zaprvé, tím, že jsem se tam postavil, tak jsem je vlastně dostal v uvozovkách ty strany. Protože nemůžu teď říkat, že jsme extrémisti a že jsme nějací prostě extrémisti a podobně. Což si to dodatečně taky všimli, pozor. A předseda ODS Fiala za mnou pak přišel a řekl, no, tak teď od vás vlastně nemůžeme už říkat, že jste extrémisti, jo, protože vlastně jsme stáli vedle vás. Já jsem říkal, pane předsedo, to jste si ale měli rozmyslet předem. Za prvé, jo, mají teďka problém, jo. Za druhé, z toho byly taky důležitý, mimochodem,
precedenty, ještě co týče toho prvního bodu. Komunální volby. S ODS jsme v koalici v komunálních volbách asi ve třech městech. S KDU ČSL v jedné obci jsme, v Karlovarském kraji. Samozřejmě s KSČ, ČSSD a s Nutmanou jsme taky v dalších městech a obcích. A znova to otupuje ty jejich lži, jo, o SPD. Tak proč jejich lidi tedy šli s námi do koalice? No protože ve skutečnosti ví, že jsme úplně normální, slušní lidi, pochopitelně, jo. Takže já jako předseda směřuji právě k té legitimizaci našeho hnutí. Takže to byl první důležitý okamžik, že jsem je manipuloval do situace, že vlastně postupně musí přestat lhát o naší straně. Druhý okamžik je, ano, my jsme chtěli taky vyjádřit důvěru vládě. A není pravda, že jsme to měli říct na samostatné tiskovce. Vážení, když jsme měli půl hodiny předtím samostatnou tiskovku na stejné téma v přímém přenosu přeci. To je pravda. No, takže kdo to sleduje, tak přeci to viděl. Jako a nebude naskakovat na tyhle ty lži a manipulace. Já si dokonce říkám, jestli to nerozšířila politická konkurence. My jsme měli v to úterý přes 14 dny v 12.40 naší pravidelnou tiskovku. My jako SPD, kde jsme přesně argumenty řekli pro tu nedůvěru. A 13.20, jo, půl hodiny poté byla ta společná tiskovka, kde jsem se nevyjádřil. Takže není pravda, že jsem byl jenom na tiskovce s nimi. To přeci není pravda, to je přímo lež flagrantní. Jo, tak proč ty lži někdo pořád opakuje? My s dva s Radimem Fialou jsme měli tiskovku půl hodiny předtím o 12.40. Celých 20 minut šlo přímém přenosu na ČT24. Tam jsme řekli naše důvody. Jako, takže já bych byl rád, aby se nešířili lži tady. Jako, takže ne, že jsme byli jenom s nimi na nějaký tiskovce. My jsme byli půl hodiny před tím přímém přenosu. No a to schválně tady teďka to někdo zamlčuje. To znamená, a třetí věc je, to znamená, vyjádří nedůvěry, protože chceme vyměnit ČSSD. Pochopitelně. A třetí důvod, a ten je důležitý, a ten byl politický, ten jsem měl v hlavě a povedl se skvěle. Chtěl jsem přinutit Andreje Babiše k jednání o našem programu. Já Andreje Babiše znám. Andrej Babiš prostě neříká pravdu, v Bruselu jeho europoslanci hlasují pro migraci, tady říká něco jiného, objímá se s Macronem, s Merklovou a tady zase tvrdí něco jiného. Teď je to prostě, už to snad všichni vidí dávno, jakože to je prostě bazilišek, který prostě dělá jen to, co jemu osobně vyhovuje. Jo, a tak to prostě je, má 78 hlasů a má k tomu mandát od lidí. Jo, a my s tím musíme pracovat. Andrej Babiš se úplně na nás vykašlal, těch je 88 poslanců. Jo, my jsme mu tady taky pomohli s některýma věcma dílčíma při nějakých hlasováních ohledně jeho návrhu. Vystřeba, on nás požádal o to, respektive hlasovalo se o tom, aby se navýšili důchody lidem. Oni na to nemají hlasy. Takže díky hlasům poslanců SPD se navýšili lidem důchody. Jako jo. A to je prostě si potřeba říct. On na to neměl prostě na jaře, nebo to bylo v polovině roku tu většinou podporu, že on má jenom 78 hlasů. Jo? Takže my jsme, a protože i my chceme navyšovat důchody lidem, tak i díky poslancům SPD se důchody navýšily. Jako přitom takzvaný demokratický blok hlasoval proti, jestli si pamatujete. Jako například respekt některé se TOP 09 třeba a tak dále. Jo, to znamená, já vám chci jenom říct, že taky společně jsme tady něco prohlasovali, když jsou to dobré věci pro občany v tomto duchu, ale on úplně zapomněl prostě na to, aby nám pomohl taky s naším programem jeho poslanci, svými hlasy. A já už jsem toho měl prostě dost a když jsem viděl prostě to zakolísání ČSSD, to bude pokračovat, protože jsou totálně rozhádaní, pochopitelně, ale to Andrej Babišovi vyhovuje mít co nejslabšího koaličního partnera, protože si pak může dělat, co chce, že s Okamurou by byly problémy, protože Okamura pořád mluví o programu, že chce prostě program. ČSSD chce jenom korítka, že jo, s KSČM, jo, takže jsou vlastně potichu. Takže já jsem chtěl přinutit Andreje Babiše k jednání. A samozřejmě, hned po té tiskovce v uvozovkách hned jsem dostal SMSku od Andreje Babiše, že mě zve na jednání o našem programu, no jako, že si chce povídat, jako jo, co se teda stalo. A já jsem mu říkal, no, že chci prosazovat náš program. Jako jo, jako, že si snad myslí, že my jsme tady, že tady budeme sedět prostě 3 roky jenom jak na zadku a budu spokojený s tím, že jsem místo předseda sněmovny. Na to já kašlu, já chci program. Takže já nepotřebuji funkci. Jako to znamená, já si jsem mu řekl, že prostě hnutí ANO zapomnělo to, že na to, aby prostě, že jsme v klidu, že jsme kooperativní, my neútočíme na jiné strany, jestli jste si všimli, my neděláme kampaně, my tady usilovně pracujeme na prosazení toho, co jsme slíbili lidem ve volbách. Andrej Babiš si to hnedka uvědomil. A Andrej Babiš, vážení, nikdy nejedná, když to není pro něj výhodný, nebo když musí, jo, a nebo když je zatlačený do kouta. Nikdy, vážení. Nikdy nejedná, protože je to dobrý pro lidi, nebo že chce někomu pomoct. Vždycky to musí být prospěšný pro něj. To znamená, v okamžiku, kdy zjistil, že SPD není v záloze, jako to je umělá mediální tady fáma, že SPD je v záloze, to tady uměle živí ten demokratický blok a ty spojený média s ním, a zjistil, že Okamura prostě už je nervózní z toho, že se nám tady brzdí zákony a že prostě že jsem z toho nervózní, že naše zákony jsou tady v prvním čtení, všechny zákony,
zákony už prošly sice nám, ale prostě je to tady v druhém čtení, brzy se to protahují se ty věci, tak najednou byl přinucen jednat. A to byl přeci jeden z cílů, milí přátelé. Jako u politiky je potřeba někdy udělat dva kroky, abyste viděli výsledek, a nejenom jeden krok. Dokonce i tři kroky někdy zákulisí je potřeba udělat, aby jsme došli k nějakému výsledku. A díky této tiskovce, kde jsem byl 10 minut, ani jsem nepromluvil, tak vlastně došlo k tomu, že SPD se okamžitě vrátilo do hry jako vážný partner pro vládní jednání. Okamžitě se mluvilo o našem programu. Okamžitě jsme měli možnost vykomunikovat rozdíly mezi tím, co tady prosazuje ČSSD a vláda Andreje Babiše, a rozdíly s naším programem. Okamžitě jsme mohli pojmenovat, že naše návrhy na pomoc lidem v dluhové pasti, které Andrej Babiš a jeho vláda odmítla. Já jsem mu to všechno říkal, aby se například nejprve splácela jistina a až potom ty poplatky. Dneska je to naopak, že jo? Takže prostě exekutoři si řeknou horentní úroky, horentní poplatky, které jsou mnohonásobně vyšší než ta původní jistina. A lidi to pak v životě nemůžou ani vlastně splatit. Nebo druhý náš návrh, jako aby se ty úroky zastropovaly v okamžiku rozsudku soudu, aby už to pak nenarůstalo. On všechno odmítl. On jde na ruku vyděračům. A prostě my chceme být součástí té vládní konstelace, protože jinak neprosadíme program. Snad každý člověk ví, že když nejste součástí vlády, že nemůžete prosadit program. A my jsme dokonce řekli, že nechceme ani korítka žádný teplý. Jo, ať si klidně udělá vládu odborníků, ať je to stabilnější. Ale ať nám to podepíše ten náš program přesně daným časovým harmonogramem. Jo, to je tam důležité. To znamená, já jsem vám to možná vysvětlil trošku obšírněji, tu tiskovku, ale by to splnilo všechny parametry, co jsem od toho čekal. Jako by to splnilo všechny parametry, co jsem čekal. A to znamená, především to směřuje tomu, abychom prosazovali prosazovali program. No ohledně té tiskovky, já bych se možná k tomu vrátil, protože vy na jedné straně mluvíte o tom, že byste vyplnili jakési mocenské vákum, které by vzniklo právě odstoupením ČSSD, kdyby byste vyplnili ten prostor v rámci té vládní konstelace nebo koalice, jak bychom to mohli nazvat, ale to je právě ten rozpor, jakým způsobem vy jste si mohli posílit vaší pozici tím, že jste se účastnili na této tiskové konferenci, protože to je ten rozpor, neměl vy byste být trošku, řekněme, zdrženlivější, když jste věděl, že za několik hodin půjdete jednat s Andrejem Babišem o případné účasti na vládní koalici místo ČSSD. To jsem nevěděl. To právě díky tiskovce on se ozval, protože se lekl. Ale jak se mohl ozvat? To mě právě nejde do hlavy. Jak se on mohl ozvat, když vlastně vy jste vyjádřili podporu proti jeho vládě, proti vládě Andreje Babiše? Na základě té samotné tiskovky, co jsme měli my předtím, by nikdy o našem programu nejednal. Nikdy. On se právě vylekal, že už se nemůže, že už nejsme v záloze, jako se, že jsme nikdy v záloze nebyli. Nikdy jsme nebyli v záloze, to je umělá mediální věc. On si to jenom myslel, jo? Že nás tady uchláchli nějakou funkcí. To není pravda. Okamura kašle na funkci, akci, program, jako prosadili to, co jsme slíbili voličům. A prostě na základě toho, že to bylo tak jasný politický gesto, že s náma prostě musí začít jednat o prosazování taky našich programových bodů, že až teprve na základě tohoto velkého tlaku on samozřejmě se ozval. No, on vůbec nechtěl jednat o našem programu. Teď jsem s ním mluvím každý 14 dní, že to vím. Zdraví vás Vítek od mikrofonu na Svobodném vysílači. Jehož dnešním hostem je místopředseda Poslanecké sněmovny České republiky a zároveň předseda Hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomio Okamura. Dáme si hudební pauzu a po ní pokračujeme dále. Hezký večer. Zdraví vás Vítek od mikrofonu, posloucháte stále Svobodný vysílač. Naším dnešním hostem je místopředseda Poslanecké sněmovny a zároveň předseda Poslaneckého Hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomio Okamura. Ještě budeme pokračovat v rámci této situace ohledně té tiskové konference, abychom to tady uzavřeli. To znamená, že vy jste si posílili tu pozici, ale bohužel to jaksi nevyšlo, protože ČSSD, ačkoliv je tedy rozhádanou stranou, je tam mnoho frakcí, které samozřejmě každé prosazuje něco jiného, vidíme to dnes a denně, takže ono to v podstatě nevyšlo, ČSSD drží dále, jaksi ten slepenec vládní koalice, vlak jede dál, zároveň se žádné podmínky nemění. Počkejte, vy to přeci vyšlo, vy je to přeci naopak. Jako přeci nemůžete být naivní, že na základě nějaké jedné tiskové konference Andrej Babiš, který čerpá miliardy korun z evropských dotací, a bytostně potřebuje, aby ta vláda byla probruselská, a on je probruselský a prounijní, že jo? Takže snad udělá výměnu za Okamuru. Vyšlo přeci to, že se ukázalo, že SPD je jasnou vládní alternativou. Plně nahotě se ukázalo, že ČSSD je totálně rozhádnou stranou a že ta vláda je stabilní. A vyšlo to, že jsme řekli, že SPD jasně nabízí stabilní alternativu. Jako, jestli mají to představu, že vláda tady na základě takovýhle věcí, kdy ČSSD prostě tady stovky členů ČSSD prostě chce tady politická korítka má je, a že najednou ČSSD bude odcházet z vlády z tohoto důvodu, tak to rozhádná strana, která už se drží v podstatě posledních stébel. A jestli bude dál pokračovat, tak jestli bude ČSSD pokračovat dále, tak už ve sněmovně nebude za 3 roky. Jako to je úplně jasné, jo? To už bude pod 5%. A že jsme vytvořili takový tlak, že ČSSD nebyl schopno ani hlasovat pro tu vládu a odešli ze sálu, to znamená nepodpořili ani svoji vládu. Teď přesně přeci vyšlo, co jsem tím zamýšlel.
Naopak, a vyšlo to ještě lépe dokonce. Jo, jo, to prostě, to je prostě úplně přeci ten výsledek, že jsme ukázali na vlastně, jak ta vláda špatně funguje, že to prostě není stabilní a že prostě je tady jasná alternativa. Stabilní vlády, která prostě zlepší životy občanům i programově, i prostě personálně. To jsme přeci ukázali v plné nahotě a prostě teď ta práce pokračuje, proto je tady celé volební období. A jestli si to představuje, že vysoká politika je, že prostě destabilizace a ze vteřiny na vteřinu, že se tady budou dělat kotrmelce, no tak vážení, to já jsem odpovědný politik a to si zase myslím do té míry, že snad jsou tady někteří další odpovědní. Že samozřejmě politika, vysoká politika je o tom, že po krůčcích posouváte ty věci, po krůčcích nastavujete tu atmosféru a, ty komand, a to prostředí tak, aby to směřovalo prostě k plnění toho programu, takhle to děláme my. Ano, pak je taky politika taková, co předvádí takzvaný demokratický blok s Piráty a s ODS, že je to jenom prostě destrukce, destabilizace a mediální lynč. Jo, nebo je politika taková, co předvádí ČSSD a KSČM, v podstatě tichá, v podstatě být hlavně někde u korítek, v podstatě vykašlat se na program a být rád, že je rád. No a pak je politika Andreje Babiše, který jak bazilišek nebo jako chameleon, jo, který prostě najednou se objímá s Macronem, s Merklovou a inkasuje obrovské dotace a nemůže říct vlastně slovo proti Evropské unii, jo, a vždycky kam vítr tam pláš, prostě to upravuje podle toho, že jinak hlasují jeho europoslanci v parlamentu, europarlamentu znamená pro migraci, jinak tady to věší bulíky na nos prostě a nějakým způsobem to vychází, to, že jo, a má prostě mediální moc. Takže prostě jsou tady různé takovéto záležitosti, ale to, že vyšel ten náš záměr, jako jo, že jsme posílili pozici SPD a že jsme upozornili na to, zase pro pozorného diváka jsme ukázali, kdo je ten státotvorný, kdo je ten konstruktivní, kdo je ten, co jde za programem a plní sliby a prostě neuhýbá z nich a že se snažíme opravdu ze všech sil, to myslím, že tady bylo zcela jasně vidět. Kdybych na té tiskovce na téhle tý nestál, tak vůbec se tady, vůbec se 10 dní nemluví ani o našem programu, ani se nemluví o tom, že prostě SPD je jasnou vládní alternativou. Prostě se na nás všichni vykašlou a začneme být tady úplně přebyteční. Jo, jako jo. I s tím naším programem, tože, který je přitom skvělý. Jo, jako to znamená, protože si lidi řeknou, hele, to je nějaký Bčko hnutí, ano. Přitom to vůbec není pravda, my máme program, teď jsem to říkal v úvodu vašeho pořadu, ty třeba jenom z poslední doby, jak se úplně liší program, který prosazuje hnutí ANO, ČSSD, SPD, že mluvil jsem o těch pomoci lidem v dluhový pasti, mluvil jsem o zvyšování dávek nepřizpůsobivým, místo aby se podpořili, zvýšili důchody a pracují rodiny s dětma. Teď vláda Andreje Babiše obrovskýma penězma od příští roku navyšuje financování politickým neziskovkám. Já už jsem o tom mluvil několikrát. Prostě to je, a my říkáme, ne, prostě zastavme jakýkoliv financování politických neziskovek, dejme to na důchody a na podporu pracujících rodin s dětmi. Oni chtějí posílat české vojáky do bojových misí už dokonce nově do zahraničí, jde to úplně v rozporu s naším programem. Oni prosazují Istanbulskou úmluvu. Teď Andrej Babiš minulý týden předsedal dokonce radě vlády, projednávala to, on tam dokonce seděl fyzicky, jo, a usnesli, že usnesli a bylo přijato usnesení za přítomnosti Andreje Babiše, aby se urychleně ve sněmovně přijala Istanbulská úmluva. Tak vážení, jestli teda chcete tohleto, no tak asi nezbývá, než aby se volilo hnutí ANO, ale já to volit nebudu a budu bojovat prostě a doufám, že SPDáci do poslední mrtě za to, aby jsme vyměnili ČSSD, aby vláda byla závislá na nás, abychom přinutili hnutí ANO, aby plnilo náš program. My nechceme Istanbulskou mluvu, nechceme navyšovat dávky nepřizpůsobivým, nechceme peníze pro politické neziskovky, my chceme peníze pro slušní a pracující lidi, pro důchodce, chceme navýšit invalidní důchody, byť prostě chceme prostě zásadní pomoc lidem v dluhových pastech, prostě my máme program jiný prostě a snažíme se o to, abychom dosáhli k tomu, aby program aspoň dílčím způsobem byl prostě realizován, takže já nechápu, jako to jako nevyšlo, já si myslím, že naopak to vyšlo. A vyšlo to tím dílčím způsobem, který jsme od té situace mohli maximálně očekávat. A to, že se ČSSD bude dále destabilizovala díky těmto našim krokům, že jsme v plné nahotě odhalili vlastně ty hádky a to jejich korytářství, teď to je díky tomu tlaku, který byl přeci vytvořen jako na tu vládu. Kdyby si ČSSD byla úplně jistá a my jsme to prostě nepřitlačili, no tak se vlastně dál si tady prosazují v klidu ten program. Teď to budou muset vážit. Vy si vezmete globální pakt o migraci. V září jsme to otevřeli jako SPD ve sněmovně. Díky hlasům ostatních stran jsme přinutili, jsme vytvořili veřejnou atmosféru, aby se to zařadilo jako bod na program schůze. Ještě v září, když jsme navrhli usnesení ve sněmovně, aby Česká republika odstoupila od globálního paktu, tak je
jediné SPD pro to hlasovalo, jediný poslanec SPD. Nicméně vytvořili jsme takový tlak a zaúkolovali jsme vládu dalším usnesením, aby do 15. listopadu sdělila sněmovně své stanovisko, že Andrej Babiš si to vyhodnotil. Mezitím nám pomohlo Rakousko, že Rakousko řeklo, že odstoupí a Poláci řekli, že to zvážilo taky. No Andrej Babiš, když viděl ten tlak, který odstartovalo SPD, tak hnedka samozřejmě, a to ještě v září říkali tady a Hamáček to říkal jménem vlády ve sněmovně, jsou pro přijetí globálního paktu, tak úplně otočilo o 180 stupňů. Takže znova říkám, ta politika, protože je nás 22 z 200 poslanců, to nejde dělat prostě buď hop nebo trop, nebo ne, to jsem dal špatné vyjádření. Prostě ty změny jdou ze vteřiny na vteřinu. No jasně, kdyby jsme měli 101 hlasů, tak to tak je, ale 101 nemáme, máme 22 z 200. To znamená, krůček po krůčku, jo, já jako předseda, a mám, sice policie jsem dlouho a minulé volební období už jsem si udělal, myslím, hodně zkušeností, tak krůček po krůčku si nastavuju tu atmosféru tak, že ano, někdy se stane, že tu smetanu slízne někdo jiný, ale doufám, že ten, kdo sleduje můj profil na Facebooku, tak přesně ví, co kdy SPD otevřelo a potom celá sněmovna proto potom hlasovala, když třeba usnesení k Dublinu v lednu, jo, usnesení k Marrakeši letos v červnu. Teď to jsou všechno body, které byly odsouhlaseny na základě návrhu SPD ve sněmovně. Dokonce i usnesení byly usnesení na odsouhlaseny na návrh SPD díky nám. A zase postupně jsme přesvědčovali ty strany. Dobře, Andrej Babiš si to pak někdy se to snažil si to přivlastnit, i ten globální pak, že on to jako odmítl, přitom září bude ještě proti, protože si myslel, že to bude v pohodě, ale my jsme zapracovali. Tak prostě politika je prostě běh na dlouhou trať, protože jsme zastupitelské demokracii. My jako SPD, ale taky z toho důvodu jako jiná strana usilujeme o změny k přímé demokracii. Kdyby byl zákon o referendu, přímá volba odvolatelnost politiků, mimochodem oba dva tyto zákony jsou ve sněmovně od nás, už prošli prvním čtením, jo, ale tam se to zadrhlo, teda musím říct, protože tenkrát, když jsme právě jednali, že by SPD mohlo být součástí vládní konstelace na jaře, jo, ještě jsme jednali do května, tak právě nám to prošlo prvním čtením všechno. Že Andrej Babiš nás potřeboval a ještě nevěděl, jak to bude. Poté co SPD hodil přes palubu i náš program a vybral si ČSSD, tak se to najednou zadrhlo. Najednou se to zadrhlo. Takže to je vážný přátelé realita. Proto je potřeba mít snahu vyměnit ČSSD. Je potřeba, aby SPD bylo součástí vládní konstelace. Proto my mluvíme o té vládě odborníků, nechceme přímo vládní koryta, ať je to stabilnější, ne z toho důvodu, že bychom neměli odborníky, ale ať opravdu ta vláda tady tři roky prosazuje náš program, vládne ve prospěch lidí, ať je tady klid a prostě ať mají lidi lepší životy a více peněz, hlavně bezpečí, spravedlnosti, jako to za přesně v souladu s naším programem, jako že by se podařilo prosazovat náš program. A to je náš cíl přeci. No, takže vy řeknete, nepodařilo, ale vy to říkáte z pohledu jakoby občana, ale snažím se vás vysvětlit a od toho je ten pořad, jak jste už úplně na úvod avizoval, podívat se trošku do toho zákulisí, jak se ta politika vlastně dělá, tak prostě je potřeba, máme tady rozjetých mnoho dalších scénářů u jiných zákonů a u jiných našich návrhů, který teďka ani nebudu říkat, ale zase uvidíte výsledek. Konkrétně můžu říct, že teďka rozpracovávám právě tu šachovnici, zase rozehrávám zase tu hru v úvozovkách politickou hru u našeho návrhu zákona na zákaz islámského zahalování. Jo, zase, je to náš návrh SPD. A zase, když budu tady prostě dělat aktivistu a křiklouna, což já rozhodně nebudu dělat, a populistu a nedělám to, tak nám ho zamáznou hnedka v prvním čtení, vážení přátelé. Jo, a prostě jako nikoho to nebude zajímat, že je to potřeba. Jo, oni jsou tady fakt jako ty ostatní strany, oni si jedou fakt svojí, jo, a spolíhají na to, že volič zapomene. Ale já chci, aby to prošlo, milí přátelé. Já nechci dělat populistu. Proto já znova půjdu za tím Babišem, znova půjdu za další stranu, půjdu se zeptat i TOP 09, vážení přátelé, půjdu se zeptat i Pirátů. Nezlobte se na mě. Prostě se půjdu jich zeptat, protože potřebujeme jejich hlasy. Jako se nějak o referendu se všema jednám. Jako jednám se všema stranama. A já vám znova říkám, vážení, že jestli tyto strany, jestli získám 101 pro návrh, pro jakýkoliv návrh našeho zákona, my už jich tady máme asi 10 těch našich návrhů zákona, včetně pomoci živnostníkům prostě, jo, protože my podporujeme malý živnostníky a malé podnikatele. Já se klidně postavím znova na nějakou tiskovku, jo, ze stranama, který mi řeknou, že podpoří naše návrhy. Máme tady i zákaz islámské ideologie, máme tady, to už tam taky tady visí od jara, prošel to prvním čtením. Takže jo, máme tady hmotnou odpovědnost politiků. Já se klidně postavím s ostatníma stranama i jako klidně na společnou tiskovku, když oni tam budou ochotní říct, že podpoří tyto naše návrhy. No jasně, že jo, protože projdou tyhle ty dobrý návrhy. Tak jako opravdu, já vám říkám na rovinu, když to směřuje k našemu programu, jako a
v podstatě zneužijeme ty jiné strany k tomu, k našim programovým cílům, no tak proč je nezneužít? Jako byť výsledkem je přeci plní našeho programu. A u Okamury snad všichni víte, že já jsem nikdy neustoupil z našeho programu. My nemáme s nějakým demokratickým blokem nic společného. Naopak, my je vůbec nemáme rádi. Oni nás pořád špiní a pomlouvají. A oni sami si teď karvou vlasy. Byť i Pirát Bartl říkal, že jako o předsedovi ODS už jsem vám to říkal, jak ten si to uvědomil až po té tiskovce, že si vlasy naběhl. A už to bylo i v komentářích, to bylo. Dokonce na tom Českém rozhlase, právě že tam nás právě nemají rádi. Že tam politologové nad tím hořekovali, jako ti komentátoři, jak Okamura je vlastně zneužil. Tenhle ten takzvaný demokratický blok, že teď už nebudou moci říkat, že Okamura je nějaký prostě extremista, což samozřejmě nejsme, že jo, my nejsme nikde, to jsou prostě asi ty lži, jo, to znamená, oni si to dodatečně uvědomili, i ti političní komentátoři, jak jsem to udělal chytře, jako jo, že vlastně cílem bylo posilovat vlastně pozici SPD a náš program, to znamená, prosím, uvažujme, máme, od toho je tady 4leté volební období, od toho to není prostě jedno finále, od toho to není jeden zápas, prostě, který buď musíte vyhrát, prohrát. Jako jak jste říkal, že jsme teď nic jako nezískali, není to pravda, teď jsem to přesně vysvětlil. Já mám ten plán třeba, abych prosadil některé věci, dokonce na půl roku dopředu, na rok dopředu často je třeba, i určité legislativy, kde postupně jednám s různými stranami, podporujeme to třeba i různými články, podporujeme to třeba i určitými mými odpověďmi třeba médiích, které ani ty moderátoři neví, že už odpovídám nebo vysvětluju tam věci, které v tu danou chvíli oni zatím ještě nic nevidí, jenom si říkají, tak Okamura si něco říká. Ale oni neví, že i v té české televizi, kde občas jsem, že už mluvím o věcech a vysvětluju vlastně voličům i občanům něco, co teprve mám, co mám jenom já v hlavě, že se třeba zjistí až za půl roku, že Okamura nás vlastně tady zneužil, protože si tady my mu nechceme vlastně nechat nic prosazovat, chceme ho jenom pomluvit a on vlastně si tady chytře si tady vykládal věci, které až za půl roku vlastně to, že se ukázalo, že to směřuje k nějakému návrhu SPD nebo k nějakému bodu, který vlastně mezi tím vytvoříme atmosféru, že vlastně proto potom postupně musí hlasovat i ty jiné strany. Vyvíz vlastně ten Dublin nebo ten Marrakeš. To jsme tady připravovali, viděli jsme několik měsíců tu atmosféru, že i ty jiné strany potom nakonec i ty původně byly proti a vůbec by nikdy nepodpořili návrhy SPD. Tak proto finálně zvihli ruce, protože už nemohli jinak vlastně i vůči svýmu voliči. Takže politika je prostě opravdu, musíte to mít marketingově promyšlený, strategii musíte mít hlavy, jak prosadit nový návrhy, protože je nás 22, je nás tady 9 politických stran. Takže prosím, chtěl jsem vás poprosit na závěr jako i posluchače Svobodného vysílače. Jako nesuďte ty moje kroky úplně rychle v tu danou vteřinu. Suďte to z toho pohledu, jestli jsem zradil program nebo ne. A garantuju vám, že Okamura nikdy dosud nezradil program. A to nemůžete nikdo z vás říct nikdy za tu dobu, co jsem politik, že by kdy zradil program. Nikdy. Vždycky to směřovalo, všimněte si k tomu. Třeba často to lidi pochopili až po nějaký době, protože v tom zákulisí prostě je spousta kroků, který prostě já nemůžu říkat veřejně, který směřují k tomu výsledku, který už ale veřejně všichni hnedka potom vidějí, který prostě musím nastavit tu atmosféru tak a ty vztahy, aby nám ten program a ty naše věci prošly, aby SPD posílilo, aby jsme byli ještě silnější posměr pozici. Takže takhle jsem vás chtěl poprosit, jsem vám to chtěl trošku vysvětlit to zákulisí. Já mám ty zkušenosti mám velký, protože léta jsem dělal asociaci cestovní kanceláří, jsem měl na starosti marketing, ostatně si mě asi mnozí pamatujete, kde jsem vlastně měl na starosti marketing a PR a viděli jste mě jako tiskovýho mluvčího tenkrát asociace kdytky, jo, proto aby jsme třeba udělali dobrou věcem a abych mohl pomáhat spotřebitelům, třeba když prostě někde zkrachovala cestovka takhle, tak prostě bylo spoustu kroků zatím, než jsme třeba mohli se nějak vyjádřit, než jsme mohli konkrétně říct něco, jak komu pomoct, jo, bylo zatím spoustu konzultací, příprav atmosféry, jednání, jo, to prostě takhle je, jo, takhle to je na této úrovni, ale důležitý je, že výsledkem musí být vždycky lepší životy lidí, vždycky to musí směřovat k plnění programu a vždycky to musí být v ústavních mantinelech. Určitě, ono těch témat by bylo strašně mnoho, protože my se blížíme k závěru, máme limitovaný čas samozřejmě pro tento rozhovor. Co se týče Andreje Babiše v rámci Evropského parlamentu, ta jeho dvojkolejnost nebo vícekolejnost, tak to můžeme demonstrovat nebo ilustrovat i právě třeba na globálních paktech, které se podařilo sice jaksi odmítnout 7. listopadu ve středu ráno, vláda odmítla globální pakty, nicméně Istanbulskou smlouvu se odmítnout bohužel ještě nepodařilo, tak to je právě ta dvojkolejnost rozhodnutí. Jak se vám
říkal, byť přeci minulý týden jsem to zveřejnil na svém Facebooku. A najděte si to, je to i na stránka úřadu vlády, je tam i dokonce fotka, jak tam sedí Andrej Babiš v čele. Jako kdy oni naopak odsouhlasili, že to chtějí urychleně přijmout ve sněmovně. Ano, ano, přesně tak, přesně tak. A teď Istanbulskou úmluvu přeci v roce 2015 podepsala vláda ČSSD, Hnutí ANO a KDU ČSL, takže vláda už to podepsala. Andrej Babiš už to podepsal. Teď to jenom musí ratifikovat sněmovna a pak prezident. To znamená, jako já opravdu se můžu jenom divit, ale já si myslím, že to ani jako není náš volič. Když mi jako na Facebooku někdo psal, volil jsem SPD, budu volit Hnutí ANO. Já si myslím, že jsou to nastrčení lidi, voliči jiných stran, který chtějí jenom znejistit naší členskou základnu. Že přeci našemu voliči je jasné, jaký má program Andrej Babiš, který je prostě multikulturní, protinárodní, protivlastenecký úplně, jo. A jak ty to přeci úplně, my jsme protipóly přeci. No tak jasně, máme průsečíky v tom, že oba dva chceme zvyšovat důchody, jako jo, oba dva, protože jo, nějakým způsobem oba dva jsme prostě z privátní sféry manažujeme prostě jako celý prostě 20 let, prostě myslím, prostě máme manažerské zkušenosti, takže máme takový ten taky určitý, je teda pravda, že s Andrejem Babišem, když jednám, byť teda, jak už jsem popsal, prostě nedá se ani spolehnout, tak prostě velice rychle chápe, jo, což jako já jsem taky z manažerského světa, takže taky velice rychle chápu věty, když o něčem mluvím, je mi to jasný hned a hned jsem schopný odpovědět, jestli ano nebo ne, jo, jako jednání se všemi jinými stranami, to je opravdu martýrium, musím říct, jo, protože ty ostatní, tyhle tradiční strany, včetně Pirátů, ty vždycky všechno, vlastně na nic nemají názor hned, jo, vždycky se to vrátí prostě po dlouhý době nějaký názory, jo, nebo prostě je to pokaždé něco jiného, jo, prostě to je snad jediný takový určitý plus to Andreje Babiše, že se dá relativně jako, se dají ty věci, jako si říct, jako relativně krátce, byť samozřejmě ta shoda je tam velmi obtížná, jak jsem říkal, že ten program je prostě jiný, jo, je úplně jiný, takže já nechápu, že může, jako náš skutečný volič SPD přeci nemůže nikdy volit Andreje Babiše, že jo, je to úplně rozporu s tím, co si přeci říkáme, že jo, on nesnáší přímou demokracii, tyhle ty zákony nepodporuje, on nechce svobodu, suverenitu České republiky, dělá přesný opak, že jo, tak to je přeci úplně jasný, no. Zdraví vás Vítek od mikrofonu na Svobodném vysílači, jehož dnešním hostem je místopředseda Poslanecké sněmovny České republiky a zároveň předseda Hnutí svobody a přímá demokracie Tomio Okamura. Dáme si hudební pauzu a po ní pokračujeme dále. Hezký večer. Zdraví vás Vítek od mikrofonu, posloucháte stále Svobodný vysílač. Naším dnešním hostem je místopředseda Poslanecké sněmovny a zároveň předseda Poslaneckého hnutí svobody a přímá demokracie Tomio Okamura. Tak závěrem bych se vás ještě zeptal na Evropskou unii, protože v 10. bodu programu SPD je jasně uvedeno, budeme požadovat referendum o každém předání státní suverenity na orgány Evropské unie a referendum o vystoupení z Evropské unie. Heslo SPD bylo konec diktátu Evropské unie, odejdeme po Anglicku. Já čerpám z volebního spotu vás a Radima Fialy, které jste uveřejnili před více než rokem na kanále YouTube. Na stránce tomio.cz dále můžeme najít článek z 11. července 2016 s nadpisem Dnešní Evropská unie je nereformovatelná. Autor Tomio Okamura. Jak si mám potom vysvětlit změnu výroků a stanovisek, ve kterých požadujete reformu Evropské unie, jak si zevnitř na Unii evropských národů podle článku z Parlamentních listů ze dne 30. července 2018, anebo vaše vystoupení ve francouzském NIS 1. května 2018. Proč takové odstoupení od jasného Chexitu? Vy už nechcete odejít po Anglicku. Tak, já myslím, že ta otázka je úplně skvělá, že to můžu konečně vysvětlit, protože je pravda, že to slovo reforma bylo pochopeno trochu špatně, jo. To znamená, já vám řeknu, jaký je náš postup. A je to přesně tak, jak jste říkal, a to přeci celou dobu přesně pevně držíme. Tak zaprvé, celou dobu konzistentně tlačíme v parlamentu zákon o referendu, který obsahuje i možnost hlasovat o vystoupení z Evropské unie, obsahuje možnost, pak, když si lidé se sbírají na to podpisy, hlasovat o členství NATO a obsahuje samozřejmě možnost hlasovat o jakémkoliv předávání národní pravomocí. Jo? To znamená, to tlačíme. Bohužel jsme ve sněmovně jediní v tuto chvíli, protože komunisti od toho požadavku ustoupili, jak víte, výměnou za to, že jsou součástí vládní konstelace, ustoupili od toho. Takže teďka aktuálně se v komisi pro ústavu tady v parlamentu, kde samozřejmě jsem taky členem, a ještě náš poslanec Volný je tam, tak se dohodli už jiné strany, ČSSD, Hnutí ANO a Piráti na kompromisu, kde předloží do sněmovny
pozměňující návrh k našemu návrhu o referendu, který teďka už prošel prvním čtením, s tím, že to bude bez toho, bez té možnosti hlasovat o mezinárodních smlouvách. Jo? Takže jsme v problémech, protože právě protože nejsme součástí té vládní konstelace. Další z mnoha důvodů, proč prostě je potřeba být součástí, abychom to mohli přitlačit. Takže my to konzistentně prosazujeme. Jo? V tom druhém čtení by to mělo být to zákon o referendu snad ještě do konce roku možná, jo, anebo nejpozději v lednu. A samozřejmě my tam máme připravené už vlastní pozměňující návrhy, už jsou na paní, kde naopak to budeme vracet zpátky, ty mezinárodní smlouvy tam, bude se o tom hlasovat, takže i posluchači Svobodného vysílače, jako to bylo u toho zamražení platů, v přímém přenosu v vozovkách uvidí, kdo jak bude hlasovat o našich návrzích na to, aby tam byly ty mezinárodní smlouvy znova, potom oni chtějí, aby dokonce oni navrhují takovou zrůdnost, jo, s tím přišlo ČSSD, aby referendum platilo jenom za podmínky, když bude hlasovat čtvrtina všech oprávněných voličů a ta čtvrtina všech minimálně čtvrtina všech oprávněných voličů bude pro. To za víc než 2 milionů lidí, jo? Dále navrhují 450 000 podpisů pro vyvolání referenda. Chtějí samozřejmě, aby tam nebyly ty mezinárodní smlouvy a tak dále, jo? A taky chtějí, aby nebyla možná změna ústavy. Což je teda absolutní další plivnutí do obliče, protože změnou ústavy například i přímá volba a odvolatelnost politiků. Pozor, na to bych chtěl upozornit. To je taky změna ústavy. Jo, takže oni v podstatě to úplně zabetonovali tyhle ty tři strany a ty ostatní nechtějí referendum vůbec. Jo. To znamená, to je asi tak stav, který je dneska ve sněmovně a víte, že jsem na tom pracoval opravdu velmi dlouze, ale prostě je nás jenom 22. Takže konzistentně prosazujeme to, co jsme slíbili. Předtíče, vy jste mluvil o reformě. No to bylo špatně pochopení tohleto. Jo, já jsem naopak se to myslel správně a jsem rád, že to můžu vysvětlit. Protože souběžně s tím referendem, které prosazujeme a bude se hlasovat o našich návrzích, tak se blíží volby do Evropského parlamentu. Jo, a my nechceme reformovat stávající Evropskou unii. Tak to jsem nikdy neřekl. Jako jo. Já jsem to vždycky říkal ve smyslu, že chceme reformovat, že my chceme změnu stávajícího modelu evropské spolupráce. My naopak říkáme, že Evropská unie je nereformovatelná, že musí skončit. Jo, my chceme změnu a my chceme změnu, aby se to vrátilo do stavu před Lisabonskou smlouvou. Jako to znamená, to je stav, který velmi dobře známe. To znamená, je to stav, kdy je to co nejužší spolupráce suverénních a svobodných evropských států na základě vzájemné výhodnosti, přičemž chceme, aby byl zachován volný pohyb občanů EU, volný pohyb zboží, služeb a peněz. Že jo? A to chceme. To je stav před Lisabonskou smlouvou, neboli možná ještě to řeknu srozumitelně, je to bývalé EHS. Že jo? To znamená, kdykoliv si budeme moci přijímat vlastní legislativu, chránit si své hranice, prostě na základě volebního výsledku v té dané národní zemi vznikne nějaký tady parlament, tady poslanecká sněmovna konkrétně, teda my chceme samozřejmě, jsme jednou stranou, která chce taky zrušit senát tady, protože Česká republika nepotřebuje dvoukomorový parlament, že nás 10 milionů, zbytečně to stojí peníze. Mimochodem, to je taky ústavní změna. Jo, to znamená, my bychom si na základě našeho návrhu referenda mohli zrušit senát. Teď to nebude možné, jenom abyste věděl, co tady přináší tyhle návrhy jiných stran. A chtěl jsem jenom říct, takže my chceme tento model, o tom mluvila Marine Le Pen, jo, proto je potřeba uspět ve volbách do Evropského parlamentu, protože Evropský parlament je jediné místo, kde můžeme tuto změnu nastartovat, protože v případě, že budou vlastenecké strany úspěšné a už dnes mají vlastenecké strany v Evropském parlamentu téměř 100 europoslanců, dneska jsou tam dvě frakce, je to frakce Naše Evropa národů a svobody a pak je to frakce Svoboda a přímá demokracie, mimochodem se jmenuje stejně jako naše strana, kterou původně vedl Nigel Farage, ale ta frakce už nebude, protože Britové už nekandidují v květnu ve volbách Evropského parlamentu. A dohromady je to téměř 80 europoslanců už dneska. Jako to znamená, je tam to hnutí pěti hvězd, je v té druhé frakci, jsou tam tuším ty švédští demokraty a tak dále. Jo? To znamená, naším cílem je získat více než 100 europoslanců. Je to zcela reálné, protože jak italská Lega Matteo Salvini posílila, rakouský svobodní posílili, my jsme posílili, už máme dvouciferný výsledek, francouzská Front National, holandská strana pro svobodu, Hertha
Beata Wilder se, AfD v Německu posílila a tak dále. To znamená, je to zcela reálné, aby náš výsledek těch vlastenských stran byl opravdu vynikající. A na základě toho my budeme mít sílu, když bude dobrý výsledek, zablokovat už nařízení a směrnice Bruselu. Budeme přinutíme Brusel, aby bylo také samozřejmě jiné složení Evropské komise, která by musela reflektovat tyto národní zájmy. A samozřejmě potom legislativou lze okamžitě změnit tu spolupráci tak, aby to nebylo postaveno na Lisabonské smlouvě, to znamená tom jednostranném diktátu Bruselu, který my odmítáme, ale aby se to změnilo na to původní EAS, když to je přeci úplně legitimní postup změny. Jo, změny na jiný model spolupráce. A my chceme spolupracovat. Takže jestli si někdo myslí, že já chci solitérní Českou republiku, která bude sama vytržená z kontextu, jako jo, no tak to já teda nechci. Já chci, aby jsme měli volný pohyb občanů EU. Ale pak, když si budeme chtít chránit hranice, tak si je ochráníme, ale to přeci nemá s volným pohybem nic společného. Volný pohyb je, že máte občanku, občana EU, jako jo, třeba vás kontrolují na hranicích, ale nemáte vízum, to, že jo, budete moct pracovat kdekoliv prostě v Evropské unii, proti tomu snad nejsme nikdo, že jo. Jo, a když si budeme chtít kontrolu na hranicích, tak si ji uděláme. Jo, ale to nemá nic společného s volným pohybem, že jo. Kontrola na hranicích neznamená, že je omezený volný pohyb, to přeci takhle není, že jo, jako jo. Jo, přeci kontrolu hranice je, prostě když je to občan Evropské unie, ukáže občanku, takže volný může si je dál, když to prostě není občan, anebo je někdo podezřelý, tak si to tam hezky zkontrolujou. To je přeci úplně v pořádku, já na tom nevidím nic špatného. A my nechceme izolaci. Jo. Izolace by byla pro nás špatně, ale my chceme, aby my jsme měli tu, aby Česká republika byla svobodná a suverénní, aby my jsme si mohli naší vlastní legislativou tady upravovat legislativu tak, jak to vyjde na základě výsledku voleb. A ne někde prostě nikým nevolená Evropská komise z Bruselu. A to si myslím, že je správný model, a to si myslím, že je jako správný plán. Když se tu bavíme právě o těchto čtyřech pilířích, měli bychom si uvědomit, že to jsou vlastně pilíře původního projektu Evropské unie, přesně jak jste říkal, před podpisem smlouvy v Nice, která zrušila jednomyslné hlasování v Evropské radě a Evropské komisi a nahradila ho většinovým, to znamená návrat do Evropské unie. My odmítáme více jednomyslný, ale hlavně my nechceme tuhle tu Evropskou unii. Takže když teda se ptáte na dílčí věc, která se týká Evropské unie, no tak pochopitelně tyhle ty snahy, a to jsou snahy Junckera, že jo, jako posouvat to ještě dál další věci. My absolutně odmítáme většinové hlasování. To prostě to nás tady převálcují úplně ty. A to je ta snaha, aby ty velké země Francie prostě a Německo prostě mohly převálcovat nás jako malé země. My chceme jednomyslné hlasování. To znamená, aby Česká republika mohla zablokovat. Jenže to jednomyslné hlasování pochopitelně se jim nelíbí, protože Evropská unie začíná skřípat. Jako protože samozřejmě není možno vyhovět všem 27 členským zemím. A je to přesně, se Evropská unie dostává do problému, který měla, jak Hitler ho měl ten problém, tak Napoleon, tak bývalý sovětský blok, tak Římská říše. Prostě pořád dokola se tady dělá ta stejná chyba, kdy určitá úzká skupina lidí má mocenské choutky a chce ovládat prostě svět. Jo? A když těch národů začne přibývat, které ovládají, tak najednou se začne ukazovat, že každý národ samozřejmě má svoje nějakou kulturní historii, má svoje už zájmy a začne to být nekompatibilní zájmy, začne to skřípat. To je jako kdyby jsme udělali škodovku, auto, a volant byl z Porsche, motor byl z Mercedesu, blinker byl z Toyoty, dosedačka byla prostě z Fiatu, no tak pár kilometrů to pojede, pak to začne skřípat a pak začnou jednotlivý součástky odpadávat. Jo, ale původně to vypadalo jako hezký auto. To je úplně to samý prostě, to samý princip, takže to nikdy nebude fungovat, proto nikdy nebude fungovat ani eurozóna. Jako, že vždyť si vemte, že ten fiskální pakt, proti kterému mimochodem hlasovala pouze SPD a ODS tady, opět Hnutí ANO hlasovalo pro fiskální pakt i všechny zbylé strany. To znamená, aby nám Evropská unie mohla diktovat, jaký máme mít státní rozpočet. Takže znova se k tomu vracím, tak jestli chce někdo na základě toho, že jsem se postavil vedle jiných stran na tiskovce, takže jestli někdo chce volit Hnutí ANO, tak si ho běžte volit, vážení přátelé. Jestli chcete teda globalizaci a konec svobody a hodíte přes palubu jedinou stranu, která tady za to bojuje, že jsem se chytře naopak, že jsem přinutil Andreje Babiše jednat o našem programu, tak asi je někde chyba, ne? Jako bych řekl. Asi je někde chyba. Asi je nepochopení našeho programu. Jako jo, to se na mě nezlobte, ale jestli podporuje někdo Hnutí ANO, jako a hodí celý náš program za hlavu a mojí prostě letitou snahu. To, že o to, aby se tady nenavyšovaly platy, aby slušní žádní lidi měli prostě peníze, naopak nepřizpůsobí jich a radši to dají Andrej Babišovi, který prosazuje pravý opak, tak já už na to nemám odpověď. Jako to snad ani nemůže být náš volič, říkám, to musí být fakt nastrčený člověk od jiné strany. Jako to přece není možné, je úplně v rozporu. To znamená, nikdo nenutit, aby nás to, že volil, když prostě prosazují ten program, to, že jako jo, tak jestli chce program, to, že jo, aby Česká republika skončila, tak prostě
nezbývá, než aby volil prostě hnutí ANO nebo Piráty nejlépe, že jo? Nebo takové strany, které mají s Andrejem Babišem absolutní přesah. Proto taky Andrej Babiš říkal, a vy jste to asi zapomněli, ještě před půl rokem říkal, že by nejradši vládl s Piráty a s ODSkou a s ČSSD. No jasně, že jsou to všechno proevropský, probruselský strany. Tak já se tomu nedivím, když říkal, že by rád vládl s Piráty. Vy to vůbec by pro SPD nepřipadalo v úvahu. To je přece úplně otřesný. Vy si vemte, co tady navrhuje hnutí ANO s dalšíma stranama. Teď je tady aktuálně ten návrh, jako přeci. A navrhuje to tady za hnutí ANO paní Maxová, poslankyně. Aby už nebylo manželství muže a ženy. Jo? Aby to bylo manželství jenom dvou lidí, aby bylo v zákoně. Aby se to změnilo z muže a ženy na dva lidi. No, tak jestli tohle to chcete, tak ano, tak to asi nejste voliči SPD. Jako nezlobte se na mě. Jako takový volič není evidentně volič SPD. A teda asi má volit hnutí ANO, protože my prostě říkáme, že rodina je muž a žena. Že jako jo, jako co to je prostě tady jako za výmysly proti přírodě. To znamená, já tady se snažím jenom vysvětlit náš program a opravdu se mě to překvapilo, jak na základě toho, že jsme chtěli, že tady prosazujeme promyšleně program, tak někdo řekne, že už nebude volit SPD a bude volit radši Andreje Babiše, no tak prosím, no, tak nás bude volit prostě 6-7% prostě uvědomělých vlasteneckých lidí, který chtějí konzervativní hodnoty, jako který chtějí, aby se prostě dodržovaly naše tradice, zvyklosti, aby Česká republika byla taková, jak ji známe, nebo holt se bude volit hnutí ANO a prostě Česká republika končí. Já vám garantuju, že jestli neuspějou vlastenecké strany ve volbách do Evropského parlamentu, tak skutečně, jako kdo nebude volit SPD, jako já to dám jako jednoduché rovnítko mezi to, a bude volit hnutí ANO a další strany, tak volíte euro, vážení přátelé, protože během těch 5 let tady bude přijatý euro. Andrej Babiš chce přijímat euro, ČSSD taky přeci. Jenom říkají, že teď proto není vhodná doba v tuhletu chvíli. No jasně, že je před volbama, že jo. Jo, to znamená, dokonce i prezident Zeman o tom hovořil, že bychom dřív nebo později měli přímo euro. To znamená, my jsme tady jediní, kteří ho odmítají. To znamená, jako záleží to na vás, dobře, tak jestli to, že jsem se postavil to na tiskovku, to, že jo, z důvodu, které jsem řekl, je tedy důvod, proč nevolit nás, dobře, no tak já to je, jako chápu teda některý ty lidi, dobře, tak budete volit euro, budete volit otevřený hranice migrantům, že jo, budete volit prostě podporu politický neziskovek, multikulturalismu, co tady předvádí hnutí ANO, dobře, no tak manželství už nebude muž a žena, budou to dva lidi, dobře, tak asi tak bude, znovu dojde ke zvýšení platů politiků, že jo, dál se budou zvyšovat peníze nepřizpůsobím, jak tady Andrej Babiš už má v rozpočtu 2019 i navýšení peníze politickým neziskovkám. Jako já nemůžu jako už víc udělat, než vysvětovat program a snažit se prosazovat program. Takže ty volby do Evropského parlamentu budou velmi důležité. My jsme se teďka minulý týden dohodli s Marine Le Pen, s italskou Lega Norde, s rakouskými svobodnými. Ostatně kolega z rakouských svobodných byl tady se mnou jedna tyto dva dny. Kdo sleduje můj Facebook, tak to ví. Společně děláme už volební strategii. Celá naše frakce půjde společně do voleb do Evropského parlamentu. Bude to probíhat tak, že budeme mít dokonce i společné vizuály, to znamená i na billboardech, i na všech prostě vizuálních materiálech bude náš lídr společně s Marine Le Pen a s Matejem Salvínem. I po celé České republice to bude vidět, protože všichni jdeme ruku v ruce. To znamená společné nafocování teďka s Matejem, s Marine a s dalšími bude teďka v lednu v Miláně nebo v Římě. Kde bude další konference naší frakce. Takže jdeme společně, budeme mít i společné heslo, na tom se teďka pracuje. Teďka pracujeme i na připomínkování už nějakých společných, teď je to 14, jsme zatím vyextrahovali, společných jakoby programových bodů, s kterými půjde celá naše frakce společně do těch voleb do Evropského parlamentu. A teďka to připomínkujeme, aby se vyextrahovali třeba 2-3 témata, které by byly společné pro všechny. No a jinak mám slíbeno, že by nás Marine Le Pen osobně přišla podpořit na předvolební meeting do České republiky. Takže takhle připravujeme kampaň, jako jdeme do toho naplno, jako prostě jediná vlastenecká frakce. No a já myslím, že hnutí ANO, Andrej Babiš, který je součástí hnutí ANO, frakce ALDE v Evropském parlamentu, kterou vede bývalý belgický premiér Verhofstadt, který je jedním z největších bruselistů a největší podpůrce migrace a prostě globalismu a multikulturalismu vůbec, tak já myslím, že to snad hovoří za vše. Jo, proto samozřejmě europoslanci hnutí ANO hlasují vždycky jako ten telička ježek pro tu migraci. Teď oni s tím souhlasí, teď to je program hnutí ANO, no akorát, že tady se tváří jinak, tak co k tomu dodat. No, potom se můžeme ještě
třeba i o Věře Jourové a dalších a dalších. Že. Každopádně pojďme si trošku možná závěrem oddechnout od té politiky. Samozřejmě budeme velmi bedlivě sledovat v rámci přípravy i průběh eurovoleb a tak podobně na Svobodném vysílači. Ale pojďme se trošku oddechnout od politiky. Zeptám se vás, Tomio, na závěr. Do Vánoc nám zbývá sice necelý měsíc, ale jak se chystáte na Vánoce? Znamenají pro vás Vánoce, řekněme, hektické období, schon stres, a nebo si tu předvánoční atmosféru spíš vychutnáváte, užíváte si to, pokud na to samozřejmě získáte čas? Tak, já bohužel Vánoce neprožívám absolutně nijak, protože já mám tolik práce, jo, že já je prožívám opravdu až daný štědrý večer. Já mám Vánoce hrozně rád, ale bohužel jsem tak vytížen v posledních 5 let, co jsem v politice, že já v podstatě do posledního dne, protože i schůze poslanecké sněmovny ještě 14 dní teďka bude v prosinci, vlastně až do Vánoc téměř, a dokonce se proslýchá, že bude i mezi Vánoci schůze poslanecké sněmovny, v případě, že nám Senát vrátí ten zákon těch platech politikům, anebo se nestačí projednat státní rozpočet. Státní rozpočet je tady na programu, tuším, až 19. prosince. Takže já jsem absolutně zahlten politickou prací. Já se přiznám, že taky teďka ten měsíc, teda v prosinci, budu usilovně pracovat na dalších 3 zákonech, které máme v legislativním plánu jako SPD, které chceme předložit. Jak jsem říkal, my jsme předložili, v podstatě téměř všechny zákony jsou s naším programem, jsme předložili do sněmovny, jo? Ale teďka máme ještě další, které nám zbývají. Máme tam lichvu, to znamená zastropování lichvy, to jsem předkládal už minulé volební období, zamítli mi to až ve třetím čtení. Po obrovském lobbingu nebankovních institucí, které půjčují lidem peníze. Takže mi to prošlo prvním, druhým čtením. Až ve třetím čtení mi to před 4 lety. Oni zlobovali hnutí ANO poslance, ČSSD a KDU-ČSL, a nakonec mi to normálně zamítli. Jo, to znamená, já jsem chtěl zastropovat prostě úroky. Těsně před cílem. No, jako je to větší zemí Evropské unie, mimochodem, je zastropovaný. Jo. U nás to zastropovaný, proto jsou tady obrovský úroky, které ty lidi se ani nevyznají a pak se nemůžou doplatit. Jo. To znamená, většině zemí je to zastropovaný. Takže tento návrh teďka chystám, potom chystám, aby minimální důchod byl ze zákona ve výši minimální mzdy. To znamená ve výši té částky minimální mzdy. Jo. To znamená, teď by to bylo letos to bylo 12 200 pro každého čistého a od této částky zásluhově. Takže tento zákon si předložit. Samozřejmě Andrej Babiš a další strany se budou vztekat, kde se na to vezme. Já jim řeknu, no tak zrušte financování těch politických neziskovek. Vy tam jde několik miliard. Zrušte to navyšování těch dávek proti nepřizpůsobivým. Jde několik miliard navíc, co tady navrhuje ministryně Maláčová z ČSSD. Souhlasí s tím Andrej Babiš, tím to odsouhlasil. Jo. A paní ministryně Schillerová, já jsem si na to minulý týden osobně ptal mezi 4 očima. No, říkal, no já o tom vím, pane Okamuro, já s tím vnitřně nesouhlasím, ale nemůžu nic dělat. Tak se podívejte se, jak jedná hnutí ANO, co je to za politika. To je k ničemu, vážení, k ničemu je tohleto. Jo, jako to znamená, a my chceme, aby ty peníze šly pracujícím lidem. To znamená, já jsem Andrej Babišovi říkal opakovaně, zvyšme klidně sociální dávky a sociální pomoc, ale podmíňme to 3 věcma, co navrhuje SPD. A on mi to zamítl už opakovaně. To znamená pracovní minulostí alespoň jednoho z rodičů, jako nebo jednoho z manželů, čistým trestním rejšíkem bez úmyslných trestných činů, obou lidí, pakliže je to rodina, jo, pakliže je jednotlivě tak u jednoho. A v případě, že mají školou povinné děti, tak nesmí mít neomluvené hodiny ve škole. A tím bychom se okamžitě vypořádali se všemi případnými nepřizpůsobivými, s tím, že se každý může ale přizpůsobit. Jo, takže já jsem pro přídavky na děti. My potřebujeme, aby české pracující rodiny měly co nejvíce dětí, protože my vymíráme a potřebujeme, aby jsme měli peníze na průběžné financování důchodového systému. Jo, ale prostě to, co tady předvádí opravdu hnutí ANO, ČSSD a KSČM, teď do pytle, kdo tohle to přeci slyší z našich voličů, tak přeci mi musí být jasný, že tahle ta vláda není alternativou prostě, že musíme vyměnit, že musíme jako SPD udělat maximum pro to, aby jsme to ČSSD vyměnili v té vládě, aby prostě těch 78 poslanců hnutí ANO by jsme je přinutili, aby prostě prosazovali program SPD aspoň z části. Jo, to je přeci naším cílem. Jako proto jsem se postavil tam, proto se postavím onam, abychom a bez 78 poslanců hnutí ANO, vážní přátelé, ještě máme 3 roky před sebou parlamentu. Dlouhé 3 roky. 3 roky života nás všech. To je přeci obrovský úsek našeho života. Ta přeci tady nebudu se založenýma rukama. Že jako vy si představte, jak dlouhý jsou 3 roky ve vašich rodinách. Jako já tady prostě nebudu třepět. Jako já udělám maximum pro to, abych nastavoval opakovaně znovu a tu konstelaci tak, abych přinutil těch 78 poslanců a toho Babiše, aby prostě jednal s náma o programu. Jako to znamená,
budu, jako to je prostě jediný náš cíl. A to znamená, tohle jsem chtěl tady jasně říct všem, jasně jsem to říct, chtěl říct, co je prostě cílem SPD. A takhle to prostě budeme dělat. To znamená, to je prostě náš cíl. Měsíční Vánoce prostě to je pro mě, já Vánoce prožívám až prostě v ten daný den večer, se teda přiznám. Protože už opakovaně, jak jsem 5 let politice, omlouvám se, že jsem to nedovysvětlil. Totiž ona je vždycky, já jsem až do pátku, prostě až do posledního dne jsem v práci. Já prostě pořád řeším, pořád jednám. Já prostě nemám čas ani nakoupit dárky. A prostě já mám naštěstí, teda mám jako syna, k tomu už je 24. Jo, takže samozřejmě on si něco koupí sám, já mu prostě dám do obálky nějaké peníze a on stejně už je tak dospělej, on bydlí s přítelkyní, jako jo, a je skvělej, protože on studuje režii na vysoké škole, tím mám na mysli filmovou režii, už je teďka už je ve 4. ročníku a prostě on si rád koupí něco už, protože on se v tom vyzná, on se většinou nějakou techniku na natáčení nebo něco, nějaký software, který by mu pomáhal stříhat ty filmy a ty videoklipy, co on dělá, tohleto. Takže prostě to jsou ty přání, já se v tom sám nevyznám, takže bych mu to ještě koupil špatně, takže on si to koupí rád sám, prostě podle toho, co přesně potřebuje pro tu svoji práci, pro to svoje studium. No a v podstatě já si Vánoce trávím tak, že já je trávím pravidelně každý rok u své bývalé manželky a u jejího manžela českého, oni mají 2 děti spolu, je tam i syn, bývá tam i můj třeba mladší bratr tam bývá, takže přijdu tam ve 4 hodiny prostě na 4. den, pomáhám dělat salát, pomáhám dělat se smaženou rybu. Oni mají ty malé děti ještě relativně, takže tak ty mají radost, že dostanou prostě dárky, chvilku tam posedím, pohraju si s pejskem, prostě mají pejska, kočku, posedím, no a potom v noci jedu prostě prázdnou Prahou domů a pak už jsem sám, jo, takže tohle to je v podstatě moje trávení prostě štědrýho dne a musím říct upřímně, že od 25. 26. já už mám zaplý počítač doma a prostě pracuju už na různých návrzích zákonů, spoustu lidí mi píše samozřejmě, píše o pomoc a podobně, takže už se probírám papíra, materiálama, už i přes Vánoce úkoluju samozřejmě náš personál, náš sekretariat SPD, protože až přijdou do práce, tak už mají spoustu úkolů. Musím říct, že i přes Vánoce mi volají média samozřejmě, takže samozřejmě naše tisková mluvčí je po hotovosti, takže já samozřejmě taky musím pracovat na těch tématech. Jo, takže prostě připravuju si projevy, připravuju se na nějaký konference, co mám prostě, že jezdím taky v zahraničí, že jo, na ty prostě v rámci naší vlastenecké frakce. Takže těch jednání je spoustu a já se posledně nezastavím, jo, jako takže... Jasně, vy jste opravdu unavní dříč, je to vidět. Tomio, já se vás ještě zeptám, totiž vy jste patronem Fondu ohrožených dětí Klokánků. Už nejste. Byl jsem, oni už mě, poté, já jsem byl léta patronem, oni mě oslovili, tenkrát za Marie Vodičkové, ale od té doby, když vstoupil do politiky, tak oni už nechtěli patrona politika, jo, takže už ne. Patrona politika, aha, tak já jsem se právě chtěl zeptat, jestli se chystají třeba nějaké kulturní akce, ale zeptám se vás třeba na něco jiného. Já jsem vánoční besídky vždycky, no, já jsem vždycky nakoupil auto dárku a pak do toho Klokánku, který je v Chabařovické ulici, to je tady na Praze 8, protože já tam kousek bydlím a to je vlastně nejstarší Klokánek, co byl. Tak tam jsem vždycky dělal besídky, vždycky jsem mi tam nakoupil dárky a tohle to, jo, to jsem dělával. Oni potom řekli, že nechtějí už potom politika. No. Nechtějí politika, jasně, to je velmi velká překážka. Totiž vy jste sám byl jeden čas v dětském domově, jak se vy, víte, totiž mě by bylo zajímalo, jak vy sám pohlížíte na různé akce dárky pod stromečkem dětem z dětských domovech, protože ono je to úžasné, dětem to udělá obrovskou radost, je to skvělé, to opravdu. Ale není to trochu, řekněme, pokrytecké, když si 11 měsíců v roce na děti v dětských domovech nespomeneme a snažíme se jako společnost vykoupit si naše, řekněme, špatné svědomí právě těmito dárky pouze, řekněme, v prosinci pouze o Vánocích a potom zbytek roku nic. Neměli bychom se více starat o děti v ústavní péči během celého roku, než věnovat naší pozornnost. Ono ani tak naší ne, ale některých šojdrových jakýmsi fiktivním sirotkům ze Sýrie a tak podobně. No tak, s paní Čoudovou a s jejíma populistickým návrhem pochopně vůbec nesouhlasíme. Tady bych jenom připomněl vyjádření syrské vlády, které jsem jako první v podstatě zveřejnil. A v podstatě jako jediný, že já jsem o něj... Přesně tak, vlastně jiného napadlo kontaktovat syrskou ambasádu, že jo, jako jiného. Jako jediný mi napadlo se zeptat oficiálně, co si o tom myslí Sýrie. A Sýrie jasně řekla, že se o své sirotky je schopná postarat, navíc je to protizákonné, že syrští siroci nejsou na prodej a že není možná adopce z syrských občanů do
zahraničí. To znamená, paní Šojdrová tady předvádí úplně protizákonné manévry, to je úplně stejný jako jsou nezákonnou migrací, že tady se tady, že tady prostě flagrantně porušují tady zákony prostě, jo, jako jo, a prostě tady ještě no tady ten, kdo tady říká, že se mají dodržovat zákony. Já jsem od začátku říkal, že je to ekonomická migrace, tak ze mě udělali ještě rasistu, ze mě, který má šikmý oči a je míšencem dvou raz. Je neuvěřitelný, co se tady děje opravdu, jako z té takzvané té sluníčkářů, těch stran a těch médií s nima propojených. Ale zpátky vašemu dotazu. No víte, to je docela komplikovaný téma, co jste řekl. Já si teda v každém případě nemyslím, že je to pokrytectví, protože i malá pomoc je lepší než žádná pomoc. To teda v každém případě musím říct, že já jsem tam dětským domově byl, takže i malá pomoc je lepší než žádná pomoc. A rozhodně odmítám odsuzovat lidi, kteří si byť jednou za rok vzpomenou na pomoc dětem v dětském domově a pořád to lepší než lidi, kteří si nespomenou vůbec. To určitě, to určitě. Ale nezazlívám, protože třeba takový lidé třeba pomáhají jinak, jo, jiným způsobem, jinde, třeba jenom tím, že třeba nevím, uvidí třeba nějakou babičku, že čeká na přechodě, tak ji vezmou za ruku a převedou ji před přechod. Taky je to pomoc. Takže jako opravdu já ode mě nechtějte soudy, ani prostě nebudu soudit lidi, jak pomáhají, jestli pomáhají, jakým způsobem. To je opravdu si musí každý šánout do svědomí a znám spoustu lidí, kteří o tom nemluví, že někomu pomáhají. Nechlubí se tím vůbec. A já myslím, že to správně. Jako, že není potřeba všechno mediálně vždycky prezentovat a to, že jo, je potřeba prostě hlavně se vypořádat s nějakým svědomím a s nějakým upřímným pocitem a nedělat z toho prostě show za každou cenu. To třeba tady předvádí vždycky ten demokratický blok, vždycky show prostě a jenom nějaký kampaně, jo, a prostě... Jasně na efekt, no, v podstatě. A práce žádná, jo, v podstatě, jo, žádný návrhy tady ani nejsou nic. To znamená, takže jinak, ale ta vaše otázka je dost širší, jo, protože my bychom měli v první řadě jako stát, a to jsme zpátky u tématu, který určitě už jsme tady už malinko samo nakouslo, že by stát měl skutečně systémově pracovat na tom, aby je to i o školních osnovách, je to i o prioritách státu, aby byla rodina, aby se řeklo, že rodina, prostě že úplná rodina, že to je priorita státu. Jako, že není prostě prioritou státu, aby se lidi rozváděli, jo, aby si byli nevěrní, nebo aby lidi vyrůstali v neúplných rodinách, anebo aby rodina byla prostě, aby, že není prioritou státu, aby prostě byly adopce homosexuálními páry, že není prioritou státu, aby prostě rodina nebyla už muž, žena, ale aby to byly dva lidé jenom, že to prostě není priorita. Prostě my musíme jasně říct, že prostě prioritou státu, tím ideálním modelem chci říct, je prostě táta, máma, babička, dědeček, spokojená, spořádaná rodina, která vychovává dvě až tři děti, kteří se učí, kteří pracují, myslím, v dospělém věku a i prostě rodiče pracují a že takové lidi stát odmění tím, že budou bydlet v bezpečné České republice, že budou mít prostě adekvátní příjem, kde budou mít dobrou životní úroveň, že budou mít prostě kvalitní zdravotnictví, kvalitní sociální prostě podmínky. To by měl být přeci ideál státu. To je to, o co usiluje SPD. Jo, a potom samozřejmě snížíme taky pravděpodobnost toho, že třeba budou děti v dětských domovech, že budou třeba v neúplných rodinách, že se budou rodiny rozpadat, protože když prostě se nějak je tomu v Japonsku například, se už od dětství prostě štípí tyhle ty normální běžné hodnoty, jako normální běžný prostě hodnoty, které by měly být, tak prostě to bude v pořádku. Ale když budeme vštěpovat, že je prostě normální, aby děti kouřily marihuanu, že je prostě normální být prostě promiskuitní, že je prostě normální prostě být prostě rozvedený, že je prostě normální, že děti vyrůstají v neúplných rodinách, tak to přeci přesně, v podstatě to stojí i nás všechny peníze, protože rozvod stojí peníze. V podstatě i ty děti jsou pak třeba částečně nešťastný, protože prostě nemají maminku, tatínka. Jako jo. V podstatě ty svazky ani ty rodiny prostě v tom svazku nevydrží, protože když všichni si myslí, že je normální střídat partnery a prostě mít prostě každou chvíli třeba někoho jiného, tak samozřejmě, když si najednou někoho vezmete, tak pak už se ty zvyky těžko asi budou nějakým způsobem měnit, nebo celé řady lidí se nezmění, že jo. Takže v podstatě to jako celkově, jo, je potřeba k tomu přistoupit jinak. Já to vidím právě v Japonsku, jo, takže já s tím mám zkušenosti právě z Japonska.
Že prostě je potřeba oprášit tyhle ty tradiční hodnoty, které se po staletí prostě osvědčily. A musím říct, že to posílí i ten národ, i ten český národ by to posílilo. A opravdu mě mrzí, když prostě se o těchto hodnotách, o kterých mluvím, když ty takzvané politické elity spřažený s těma mainstreamovými médiama, o tomhle tom říkají, že je to populismus. Vždyť jako naši babičkové a dědečkové byli populisti, vždyť to jsou normální zdravý hodnoty, jako jo, prostě práce, pomáhat si, prostě přát si, nezávidět si, prostě nebýt sobecký, prostě. To jsou přeci hodnoty, o kterých prostě by se normálně mělo mluvit, normálně by měly být prioritou, to, že normálně by měly být součástí prostě výchovy a je to opravdu otřesný, když já, když o těchto hodnotách někde mluvím, tak mi lidi řeknou, že jsem populista, jako nebo nějaký média. Tak to už jsme to opravdu dopracovali do hodně špatné situace, protože třeba v Japonsku naopak se o těchto hodnotách mluví normálně. To je zcela normální a podívejte se, jak je Japonsko silnou ekonomickou vyspělou zemí, kde se lidi chovají slušně, mají k sobě prostě respekt a úctu. A o to víc mě tam mrzí, že znám spoustu lidí, co byli v Japonsku. Spoustu jich znám, protože mi to i říkají. A často řeknou, právě, no všichni mi říkají, jak byli v Japonsku skvělí, jak byli slušní lidi tam, jak byli ochotní a jak prostě byli, jsou prostě takový, jak to spořádaná země, jak vyspělá země. A přitom zároveň prostě volí třeba někoho jiného, spoustu mnozí volí nás, některý ne. Přitom volí třeba strany, které úplně prosazují prostě tu destrukci a opak jako tohle. Tak já prostě, je to prostě zajímavý svět, no, tak se vám nějak odpověděl. Tak to mi jo, vám moc děkujeme, už se určitě uslyšíme do Vánoc, tak vám přeju, ať vám nezaskočí žádná kost, ať svátky nejenom přežijete, ale i prožijete v klidu, v příjemné atmosféře mezi lidmi, kterým můžete důvěřovat nejenom politicky, ale i lidsky, jak jsme se bavili na začátku. Ať vám Ježíšek pod stromek nadělí hodně kaus, teda málo kaus, příštím roce hodně dárku, ale málo kaus a budeme se těšit v příštím roce na vás. Děkuji, mějte se hezky, ať se daří. Tento i ostatní pořad si můžete stáhnout nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale i na našem YouTubeovém archivu. To bylo vše, přeju vám hezký večer, od mikrofonu zdraví Vítek a příště se těším opět na slyšenou.